Ahoj. Vítejte u nového dílu Hovoru ze země. A my máme tento díl, máme s Radkem Novotným. Ano, a prosím vás, Radek Novotný mluví o tom, jak to tady máme s tou vodou, jak komu tady patří a vůbec jak teče jakoby těma trubkama a my si to pustíme z toho kohoutku, no tak vlastně komu všemu vlastně platíme za tu vodu, že jo? Ano, a jestli náhodou to, co my zaplatíme, se třeba nerozkutálí do nějaké jiné kasičky v zahraničí. Třeba do Francie, nebo do Německa, nebo různě tak jako, máme tady takový různý společnosti, které prostě zkrátka cizí společnosti, které tady tak nějak jako mohou třeba parazitovat. No a nicméně, každopádně o tom Radek hezky mluví. A nejenom, že o tom mluví, ale on i jedná. Takže on se snaží tento stav již 22 let změnit. Něco se podařilo, ale ještě pořád je tam docela dlouhá cesta a my jsme moc rádi, že on zavítal k nám, tady do Maringotky, sedl si k nám tady na terasu, všechno nám vypověděl a i tam zase ukázal stejně jako Radovan s Ditou cesty, jak můžeme tuto situaci vyřešit. Ano, já bych zde zmínil, protože jsi řekla s Ditou a s Radovanem, já bych chtěl zmínit, že oba tyto rozhovory jsou třeba pro nás, jsou naprosto důležitý, protože jsme se v něm dozvěděli nové věci a zase nám to trošku dalo takový puslíček do skládačky. To znamená, že ten díl s tou Ditou a s Radovanem je o tom, jak je možný, že máme spoustu kovů těžkých, se vyskytuje ve studnách, ve studánkách, v pitné vodě, protože i máme dokonce i nějakou vyhlášku na úpravu pitné vody, která musí procházet i nějakýma chemickou úpravu nebo takzvanou dezinfekcí. Že jo? No a zároveň je i důležitý si uvědomit vlastně, jako, kdo potom nám tu vodu vlastně pouští nebo kdo vlastně jako má na starosti celý ten prodej té vody. Že jo? Je to tak? Těma trubkama vlastně, který potom, no. A můžeme si dozvědět, že třeba ani jedno toto téma není úplně košer, ale že my ho můžeme samozřejmě změnit. Ano, Radek Novotný sice mluví, je to jeho názor, je to jeho zkušenost o politice, takže jeho nástroj je jako udeřit na ty politiky a zatlačit na ně pořádně. A musím tady zmínit, teda víte, že my jsme s Markem hodně apolitičtí, ale opravdu Radek se snaží o změnu 22 let, takže to bereme tak, že on ví, o čem mluví a tohle je cesta, kterou teďka vidí a díky které se to může v blízkém horizontu, on to tam říká, za 2 nebo 3 roky se to může úplně klidně celé změnit. Ano. A já bych zase chtěl říct takovou jako svůj pohled, a je to jinak jako o nás a o našem přístupu a můžeme to všechny prostě změnit. Můžeme si udělat všichni studny. Přesně tak, můžeme si udělat studny a můžeme být všichni jako v pohodě. My si můžeme odstěhovat. Třeba do Francie.